Zejména starší generace si určitě pamatuje jednu z nejkrásnějších českých hereček, paní Irenu Kačírkovou. No a já dnes sedím s její dcerou, Kristinou Novotnou. Jak na ní vzpomínáte? Na maminku vzpomínám dneska už opravdu se slzama v očích, protože se mě hrozně stejská. No se to nezdá, že by člověk po tolika letech, protože maminka už tady není 30 let, že by člověk měl jako mít nějaký odstup, jenomže já se přistihnu, že jdu po zahrádce a říkám, hele, mami, podívej se, co jsem vypěstovala, tady mi roste takováhle cuketa, ty bys měla radost. Jo? A prostě se mi potom na mě stejská, chybí mi hodně. Vy jste o ní napsala knížku, kterou tady máme před sebou a vy vlastně říkáte, že ona byla tak krásná, že byla z toho nešťastná. V čem? Ona byla tak krásná, že si o ní lidi mysleli, že má všechno zadarmo. Že když je tak krásná, tak jí všechno jde, že prostě kam přijde, tam okouzluje, že prostě všichni muži leží u nohou. No a ona ale leželi, ne? Leželi, ale co chtěli? Chtěli herečku, chtěli někoho reprezentativního, ale nechtěli se postavit prostě jako chlap vedle ženský. Chtěli někoho na efekt. Vy jste vlastně z jejího prvního manželství. Já jsem z jejího prvního a jediného manželství. Ano. Pak teda se vždycky schylovalo z manželství, nebo respektive, já vím, že, a je to pravda, že žila i s Jiřím Šlitrem? Žila s Jiřím Šlitrem a bylo to jenom chvilku, to jsem byla úplně malinká. Teď dokonce tadyhle v té knížce jsou dva obrázky z toho, jak mě Jirka kreslil, když jsem byla malinká. A byli spolu chvíli a já jsem byla tenkrát moc malá na to, abych se nějak dověděla, proč se rozešli. My jsme se měli s Jirkou Šlitrem moc rádi. Já jsem byla tak malinká, že jsem ho okamžitě přijala, hlavně my jsme si kreslili, malovali, zpívali a tak. Takže to je to muselo být krásný. Krásně jsme si a užívali. A to první manželství s tím panem Novotným to skončilo proč, jestli se s ním zeptat? Já si nejsem prostě v tomhle tom jistá, ale jako musím říct, že můj tatínek byl 7x ženatý, takže asi. Takže ta vaše krásná maminka si byla druhá. Byla druhá. Moje maminka byla jeho druhá žena. A žije ještě nebo už ne? Ne, už ne. Mhm. No a po Jiřím Šlitrovi ještě přišly další takové pokusy. Tak největší pokus a největší láska mojí maminky byl Ladislav Richman, že? My jsme mu říkali Ríša. A s tím byla dlouhá léta a byla s ním šťastná a opravdu ho milovala z celého srdce. To říkám, no moje maminka zářila prostě, byla strašně zamilovaná. A taky z toho nic nakonec nebylo? Taky z toho nic nebylo, protože takhle. Richman nedokázal milovat tak moc jako ta moje máma. On měl špatný zážitky z války, že jo. On byl židovského původu, takže tam to všechno prostě někde, jo, jako bylo v něm. No a právě on byl člověk, který se nedokázal tak otevřít a tak dát, jako se v podstatě celá dala moje maminka, jako jemu. No a ona velice těžce nesla. Ona byla v tomhle tom asi trošku hodně konzervativní, protože zjistila, že je jí Richman nevěrný a ona to nesnesla prostě. Takže ona dokázala být věrná, i když leželi muži u nohou. Ona měla vždycky jenom jednoho partnera. Jak jste to vybrala? Vlastně jste dospívala a ta maminka de facto pořád hledala nějaké nové partnery. Poznamenalo vás to? Já jsem to brala ku podivu docela radostně, protože jak jsem zbožňovala tu mámu, tak všecko, co vlastně s ní bylo, tak jako mě zajímalo. Takže když k nám přišel, a protože jsem věděla, že vždycky přišel s mámou, že třeba kolega herec, nebo to, a byl to zajímavý člověk, tak jsem brala vlastně všechny lidi, kteří přicházeli s maminkou, jako strašně zajímavý lidi a vlastně jsem se na ně těšila a těšila jsem se, co jako z nich vlastně vypadne. Pamatujete si, když na ten den, kdy mamince řekli, že má rakovinu? Pamatuju, protože jsem byla, no to bylo hrozný i pro mě, já byla těhotná. No, to už jste byla vdaná a těhotná. To jsem byla vdaná a těhotná a mámě řekli, že prostě má rakovinu a žaludku, ne? Žaludku. No.
No, teď si vemte, kolik je to dnů. Mámu operovali 12. února a toho roku hned 3. března se narodil Krištof, takže já jsem to vlastně celou tu dobu prožívala teda v jiném stavu. Muselo být hrozné, když nebylo to, nebylo to nejlepší. To jste byla ve vysokém, to jste měla i strach, že si nepotratíte. No, celý to nebylo to nejlepší. Ale maminka měla hroznou radost a hrozně milovala Krištofka. Takže dožila se jako... Ano, 4 roky byly spolu a měli se hrozně rádi. Vy, jestli se smím zeptat, jste se nedala na herectví, na hereckou dráhu, co děláte? Už nic, ale byla jsem scenografka. Naposled jsem ještě dělala loni poslední inscenaci pro francouzský divadlo pro skupinu z Orléans a jinak jsem udělala asi 180 inscenací tady po českých divadlech. A nějaký filmy taky dřív ještě se Smyčkem, třeba Housata, že jo. Tam jsme dělala kostýmy nebo do Sněženek a Machrů, že jo. To je takový slavný film, no, že jo. Film. Jo, tak. Tam jsem dělala kostýmy. Herci vás nikdy nebralo takto? Nebo... Já jsem se nějak vedle té maminky neodvážila, protože že jo, maminka byla tak veliká jako já. Já jsem veliká slušně, ale ještě jsem mohutnější než maminka. A maminka říkala, hele, to je hrozný, pod všechny dlouhý šaty si musím brát hodně nízký boty, protože vždycky jsem o půl hlavy větší, vždycky jdu na jeviště a málem bourám kulisy. Jako s jakým mužským, prosím tě, by si ty chtěla hrát na jeviště? A dělali jsme si z toho legraci, jo, protože tam vyjde Kačírková, bourá kulisy, ale ono to bylo takový, že ona vyšla Kačírková a všichni lidi šli s ní, že jo. No, to je úplně takže jí bylo všude plno maminky, teda to jako je pravda.